Rozšířením pražské kliniky Lexum zvyšujeme komfort pro všechny naše pacienty. Výrazně zkracujeme čekací dobu na vyšetření a stejně tak i na zákroky, a to platí nejenom pro pacienty před refrakční nebo laserovou operací, ale rovněž pro pacienty s šedým zákalem a pro pacienty s makulární degenerací. Navíc prostorné moderní čekárny zajišťují pro pacienty dostatek soukromí a současně umožňují udržování bezpečné vzdálenosti mezi pacienty.